videa natáčím na mobil, ale někteří jste si možná všimli, že mám počítač. Jo, mám počítač a možná si sakra říkáte, proč nenatáčím na počítači. A je to kvůli tomu, že tenhle dědek má Windows 7, takže na tom nezapnete ani Roblox, protože to musíte mít nejméně Windows 10 nebo Windows 11. Jo, mohl jsem se aspoň trochu otřít předtím, než začnu natáčet, ale na to není čas. A dneska se to všechno změní a nebudu natáčet videa na mobil, normálně gaming, ale dneska, to je velký den, dneska mi přijde totiž herní počítač. Ty vole, no tak to je trošku, sedím, že nezhořel. Dneska se to totiž změní a přijde mi konečně ten gaming PC a vyměníme si ho místo tady z toho děduly. Takže se vám ozvu, až mi přijde ten nový počítač a nebudu tady mít tady z toho dědulu. Ale zažili jsme si spolu krásný časy. To teda jo, i když mám tak půl roku. Tak jo, už tady máme počítač, vypadá fakt suprově, jo. Aha, já jsem se ho musel dát na stůl, protože prostě je to můj první herní počítač a strašně se mi líbí. Tady ještě jak koukám, tak tady máme ještě tu folii. Si rovnou sundáme, počkat. Ne, ono to nejde okolo toho šroubu. Tak ten mi to úplně zkazil. Tak, spraveno. Kámo. Tak a teď to rozbudu celý. Wow. Tak. To dám mnohem hůř. Ok, hoši, folii máme sundanou. Teď je to mnohem lesklejší. Jo, ještě tady ty šroubky, já nevím, jestli to zaostří. Je tady ty šroubky, tak tady je ještě nějaká, ale to si dělat nebudu. A koukejte na to. GeForce RTX, kámo, všechno tam je. Tady už mám stálý fóňo. A omlouvám se, že jsem to udělal další den. Kdo jste si nevšimli, takže další den je světlo. Protože mi přišel počítač až v 7 hodin a ještě než jsem ho nastavil, zapnul všechno, tak to už bylo prostě pozdě a já jsem už na to neměl, abych natáčel a tak, takže prostě jsem to udělal další den. Aspoň jsem si stáhl fonko, tady můj nick, určitě budou videa, tady můj zatím PC setup, tady myška nějaká, klávesnice, mikrofon, sluchátka, tady všechno, hoši. Takže to je teď můj setup. Boom. A určitě budou videa z počítače, teď budu asi natáčet skoro jenom na počítači, protože že jo, to no, ale nevím, jak ty videa budou vypadat, hoši, protože to bude moje poprvé, co budu natáčet na počítači. Ani nevím, jak se tam edituje nic, kámo, takže to bude prostě moje poprvé. Tady mám tady to, hoši, koukejte. To prostě snímá zvuk, to je mega dobrý. No a tak no, hoši. Takže tady to je můj nový komp. Grafická karta je super, hoši. Zkoušel jsem to na Need for Speed, všechno, hoši. Všechno šlape tak, jak má. A uvidíme se u dalšího videa tady s touhle bestí. Takže se mějte a čau. Ty